Ahoj lidi, dneska vám ukážu tady tohle sto na ovládání RC auto, které je velmi velké. Jo, takže jdeme ho zapnout. Tady se zapíná. A jo, a můžeme jet. Jeden, já ho mám vybité trochu, ale jezdí přes přecházky. Musíme se pořádně rozjet. Tak lidi, já můžu vám ukázat klidně. Aj, ježišmarja, já jsem tady vykřivené kolo mám. Je, vidíte to? Hele, třeba tam dáme z minulého videa kola a motorek. Možná, že to uveze. Jo, a ovládač, co jsme dělali od videa. Jo, tak jo. Přejedeme tam, na druhou stranu zkusíme. Jo, jeď, jeď, jo. Je. A jedem. Jejda. Je, to mám celé rozbité to auto. Když tak jezdí pomalu. Jo, jo, a je to na kolejích. Tak. A jedeme. To chce nabít. No, tak lidi, asi ho dáme na nabíječku a uvidíme. Zítra. Uzvu se vám zítra ráno. Tak, mám tady šroubovaky. Tady tenhle potřebuju. Jo, je to přesně. Jo. Jo. Až to budu mít ošroubované, tak se vám ozvu. Tak mám to ošroubované a takhle to vypadá vevnitř v tom RC autu. Teď se to má takhle od toho jako... Možná, že se to až do rána bude nabíjet nebo na chvilku, ale... Myslím, že do rána. A asi video bude ráno pokračovat, nebo... Čekejte, až to sundám. Tak, mám to sundané. A teď pohledám nabíječku na to. Jo, mám nabíječku, takže... Jo, tak odpojili jsme z elektřiny a... Kde je ta druhá nabíječka na to auto? Tak. Tak. Jo. Jo. A. Kde je to? Jo, tady to je. Kam to mám připojit? To bude lehké. Tak. Tak. Tak už se to nabíjí, vidíte. No. Tak, a teď budeme čekat. Tak už to nabité. Teď to sundat z toho zase. To bude dlouho trvat. Tak. A teď to dám připojím. Čekaj, já to tam napojím. Tak, asi to tam má správně, já nevím vůbec. Ale dobře, že to tam je správně. Jo, není to tam správně, super. A teď zašroubovat. Zašroubovat. Jo. Tak. A šroubovák, kde je šroubovák, tady je.
Tak hotovo.